Zdravím vás, dámy a pánové, čede čedice, dneska s princeznou na novým PC a řekli jsme si, že zahráme nějakou lehčí hru a že si budeme asi střídat po hočce. No a mezi tím si budeme kecat a tak dál. Prostě takový chill spíš uděláme. No jasné, jasné. Rozhodli jsme se, že spustíme Pana prstenu a... Bitva o Středozem. Co si chtěl říct, čurací hlavo, že ty kurvo? Já vím. No už spouštěj pičo, bo mě z tebe klepne asi hlava. Jo, ty se klepne hlava, jo. Ne, ty si. To je jasné. Já tuhle. Radši tuhle, jo. Já to rád. Ale já nechci. Jdeš za... Elfy. Elfy. Vyběr. Blízko je. To není až tak. Teď jo. Tak. Už to kurva jede. To? Asi se divíte, proč hraje první princezna. Takže teď... Teď dvouma, třema, znám asi měla narozky. A je mu 28. No. Což mi z toho jebe. To už jsem tak starý. No. Nezapli, teď bude 28 a stane nám na... Tady princezna vymýšlí. We've unified the region of Arnor. Aha, mám region. Yupi. We've unified the region of Arnor. V tomto díle ale nejde hrát za Agmar. Agmar, kde až v datadisku. No, DLCčku. Witch King. Ech, sice to, ale je klasika. To jo. A potom budu mít v plánu ČD pro nás hrát od jedničky. To je prdel. Kampaň. Pro ně se můžu stavit. A budeš mě sledovat celou dobu? Jo. Já jo. Že si nezahraješ a budeš rád dívat se jenom na mě? Taky můžu zahrát jeden díl z kampaní, to je na tom. Takže možná, víme. Vula. Paprala. Jo.
Jo, já vím, Tomi. Já ho už tady. Chováme. Gondor. Ale to jsou lidi, a to jsou spojené Rohan a Gondor. To jsou spojené. Jo, ty kuru. Dobře, já chci až normální boj, protože jenom tady tohle. Jo, protože tím jsem nešel na boj. Kdy byla je Franci hlavní kapitol? Kuráku, já tam nebudu chodit. Ale jo, má tam armádu tebe. Ale to bude možná. Mě zatím ne. Oni se umí jenom skrývat, ale nemůžou mít vylepšené zbroj. Jo, ale vlastně je dobře mít. Já vím. Ekel hajn. Asi. Uák! Nebo ti jebe na hodníka. Ajaj. Ne, dobré, ty si píče. Ty vole, tak ten se udržel dobře. No, tak ten jo. Máš rád nějaké vtáčnosti, nebo si tak jako odkrytý, nevím. Odkrytý. A? Tak co ty tu máš? Ty máš 4 očistníky, jestli tak, a 2. A nezapomíš, že mě je ten šok. Se pobavíš. Nejvíc, co bylo zajímavé, tak to bylo u jedničky, protože měl v jedné pevnosti. Časem tě to přestalo bavit, protože to je na jednom místě. Rally together, Red! Advance! Where should we build? Podporují ti potom. Jo. There is much to do. Building materials! Building supplies coming! Ale zatím máš, hlavní je peníze. Jo, ale bylo se. We must stand as one. Reclaim these lands. Take this area. Watch for the enemy. Ready, elves.
The building is now finished. Jo, ty ho máš. To je to kouzelníka, jo. Aha. Where should we build? Vangrady normálně na řík. The enemy approaches. A už někdo tak. I know what is next. Elven Grace is upon you. Weapons ready, elves. Our people are in danger. Engage them! Oh, the choice is clear. We have much to do. Take heed. More of them. Hear me out. Lorian archers, ready for battle. We must stand against them. Hey, opravování do říti. I have a plan. Opravuje ten. A ježiš, pavouci. I will go no further. I know what is next. My moments are few. Help me. Follow me. Do it. Evil is upon us. Take heed. I know the way. I think ready arrows. Fill them with arrows. Where should we build? And ty mi píču pomohu. We must stand against them. Pro mě jako abys měl peníze. Fair sight indeed. My wounds are deep. The choice is clear. Drive back the infernal creatures. We're finished with this. Cheat me. Follow me. Kurva. Get rid of attacking our resources. I'm gonna hide. Ticho, buď. Fandí trochu. Protect the builder. May our weapons be true. We must return. We must stand as one. Reclaim these lands. Go back to the shadow. I have building supplies. Build up past the battle tree. I have a plan. It's there. Bring swords on Lorien. I have a plan. I have a plan.
This is it. Now, weapons be true. We must not delay. We must protect the woods. There is work to be done. It is time to build. To potrzebuję tady to. Region. No, było przyjemnie brani. Ale musimy to tak. Proto my musimy chwać stawię to co naj... Gdzie ja potrzebuję? Brwa! We have a new structure! The enemy is near! Ready your tools! Widzę na Vira. Nie wiem, to zase drak. Rivendell must not fall! Send them back to their pits! The enemy is upon us! Pokud si nedají z medaly, ty a nemá toho dráka, tak jako dá se to jako... Where should we build? Jo... To prdele si ho mám smáně zdrčení. Coming through! Attacking the settlements! Do it, Gigi! Weapons ready, elves! Fire! We have them! I think it's just... Evil is upon us! Get rid of them! We're finished with this structure. Ready your tools. Build up this land. They attack! People. Kolem hlavní budovy. Rally together, elves! We bring swords from Lorien. Takže počkat, jestli já jsem tady, tak by mě... We can see the enemy! We have much to do. We must stand as one. Evil is upon us! Mám tě, bohužel. The building is now finished. Prdu! Ne, jsem píče. We can't support any more homes. Must be defended. Watch for the enemy. With haste. I do not fear death. Kde ty jsi? We cannot stay. Arvin. There is work to be done. There is much to do. Rally together, elves. Je pajunti. Já bych poslal další. Hear me out. Nemůžeš, protože máš no, ale mi tu staví. Ten jeden stavěl hlavní budovu. Our fair city grows larger. The enemy is close. Ne, tak medium on jde hlavně po tvé hlavní budově a proto, aby ti sundal strukturu. Jak ti sundá strukturu, tak ty končíš. They attack! Tady má to, no. Ne, tady má akorát toho. Někde tady musí mít hlavní budu.
I have building supplies. It is time to build. Trust me. Proč ty spíš, že ho nečím stromeček? Healuje. Jedna, dva, tři. Čtyři. Teraz se staví paty. A abych měl ještě... Posraný bron. The building is now finished. Ještě jedno. Building materials. There is much to do. Our people are in danger. Onward. Kurde, nemusíme. Hurry. Take this area. We can see the enemy. We've improved the forge. We found a den of wolves. We have a new structure. They're attacking a mammon tree. They attack our builder. We must act now. This way, elves. Take this area. Ammo, není mi tu budovu, teprve jsem si ji postavil. Víš, kolik mě stála ty vyberanty? Ready your tools. This way. The enemy is close. Coming through. Silverthorn arrows are ready. Ještě magic jelly. No, vidíš, to jsou goldy. Máš 525. A to je 100%, bo to budeš mít 100%, takže máš 50 na 5. Když jdeš do žlutého, tak máš 25, a když tam máš červený, tak to je jenom 10. Zase ty mrdy. Vypadni od něho. Jo, ale ty mi vyražil. The Entmoot is ready. The forge blades are ready. Wood gate expansion. I have building supplies. It is time to build. We bring spears from Midmont. We must act now. Reclaim these lands. Take this area. You must not delay. This way, elves. We can see the enemy. Onward. Ty nuzdem zakřičnu tým parchante jeden. The woods. The enemy approaches. Rally together, lads. You must not delay. We must stand against them. Go back to the shadow. They're attacking
forces. We must act now. For the free people, weapons! Fighting has begun! Hold them off! Do it! Drive back these foul creatures! Rally together, elves! We ride from our homes must be defended! Elves of Midland! Weapons ready, elves! Lancers! Come on! Run away! Děkuji, ani opět. Teresa! To je píču. Riders! Take them this way! Ride! We can see the enemy! Run them down! Lancers! The eye is fixed on Riven. Evil is upon us! These are their enemies! Their malice ends here! Their malice ends here. Kill the wicked thing. The enemy is upon us. Cast them out. Tohle jako za mé hranice stavět nebudu. This land. We must stand as one. Reclaim the enemy is there. The enemy is making camp here. Be careful. It's the enemy's fortress. Defended. Watch for the enemy's close. Elves, over here. Don't draw attention. We must stand against them. The evil creatures. One of the marrow trees is under attack. Be quick. There, another. May our weapons be true!
Jedna vyjebána, kaj ma chvíľa. Ale tu som ju zničil už jednou, keď sa tak vyšla. On nikde musí mít. Onward! We must not delay. Besiege them! We must not delay. Come. Onward. This way, elves. Cast them out. Onward. This way, elves. Hurry. Onward. Perish them. We must stand against them. We found a den of wolves. Defended. Watch for the enemy.
Ready arrows. Keep your wits Watch sharp. Watch for the enemy. The eye is fixed on Rivendell. This way, elves. It's a wild Reclaim these lands. Onward. Hurry. We must not delay. We must act now. Take this arrow. Weapons ready, elves. This is the way. Elves, over here. Hurry, elves of the wood. Dobre peníze, ne? Watch your footing. Zase na to samé místo, kde já jsem... Hajzel jeden skurvený. Piču, už mě začne vyvost. Hurry, elves of the wood. Elves, over here. Don't draw attention. We've encountered some wolves. They have no place here. They attack! May our weapons be true. Come. Advance! We must not delay. We can see the enemy. The enemy's building a shield. On má ještě stavitele. Proto mi to tak nedošlo, že tam někde postavil. Poslední stavitel. Oni vždycky postaví tři bůže. Zrán. Hajzlovský. Nejvíce, co tě nasere ze začátku, tak je ten posraný drak. Moje píčo, vypadni. Musím tam točit. Ať si zavolím. Mám tam narku takovou kokotinu. Ty kurva. Hej, pičo! Tak to už je, že to bylo dlouho být sobotní. No, to nám jinak nejde. Teď jo, no. Ne, protože ho tu sundali. Ale některé to nemůže. Legolas. Tak Legolas se co nejrychleji dal popřed. Je to... We've unified the region of Rovania. Prohraju, on tam budu mít více. A mě to tak nesvěří.
Lost control of Rovanion. Aha. Tam dělá, tyhle. Prohráli. Čo? A tak, teď se střídá, ne? Teď jdeš ty, no. Nemusím chodit na krem. Ale to je čo, vole, tě můžu mrdat, vole. O! Legend... Prsten, kurňa. Jo, že tvůj hrdina, kterého si To jsem třeba nikdy neviděl, tady tohle. Nevím proč. Ale já půjdu normálně, nepůjdu dělat to, co ty děláš. Leskyníš, ty mají menu. Mají menu, zapomínám ty vole. Holoplay. Tak. A teď jakou toto? River. Mordor. Kun, Mirkov. Já bych rád dobil asi to. Minoth Styrit. Osgiliad, Minirat Styrit. Ne. Já bych šel někde tu třeba. Pak. Já bych šel tu, ten by šel tu a dáme mu hard. To by bylo až moc těžký potom. Z každých stran, ty vole. No. Tež není špatný. Medium. To jo. Dáme N. Já si dám Thor. No. Tu dáme man. Lidi jde takhle chce zabít, takže to si dáme tady. A čtvrtého si dáme Dashharda, aby to bylo také vyrovnané. A dáme Izer. To by bylo dobré. A teď paknu Q. Ička. Pojka. Pojka. Jednička. A já si musím dát toho svého hýru, že vlastně. Tady ho mám. No to bude zajímavý boj, ty vole. Ne, že ne. 4000 si dáme na začátek. To tě třeba nenapadlo. Pro 4000 na začátek. Fakt, já myslím, že to tam jde. Jdeme, očividně to půjde jak po másli. Másli pod másli. No. Jo, ale na ten příběh toho pana Prstenu a hlavně to vlastně vtáhne toho člověka je ta hudba. No, tak. Jdeme na to.
bude zajímavé. To teda bude zajímavé. Tak. Kurva. Oni z každých strán, ty vole. Jak to jde posouvat? Tady, aha. Šipka. Piče. Budu muset tak, ano. Tak, rychle. Belt! The work never ends here. Tak. Tak. You know what to do! Tady nic třeba, to má kolik 2000, no to je bytečný teď. Na začátek bytečný. Hlavně si musím kryt tyhle záda. Ten tu vyvadí. A on tam staví. Jo. Ti, kluci. Tak já snaž nepůjdu, že nepůjdu na městka, když jsem tu rozdrží jak malýho, ty vole. Já už jsem to dlouho nehrál, ty vole. Že kurva jde to. You know what to do. Build. There they are. Ah, you are the horde of all. Over here. Oh, vai só. Jo, já vím. Protože tam potom můžeš dělat ty, jo? A proč si to dělám dvojo, protože... A už tu točí. Ne? Jak on si tu se stane, kurva? Já ti dám ty dva. Open. No, nemá kde. Ah, a new horde of all. Good, tady byl to bylo. Make yourself useful. Tak. Dáme si z toho prola. Posuneme tady. Ten tam stojí místo toho, aby utíkal. No, to se mi líbí. Chyba. Aha, to brání. A on má armádu dobrou, to se jí drží. No kdyby měl na malé, no tak to pochopím, no ale... To jí drží. Je hard ještě. Goblins, we must humble them. A už jsme na největší. Ale oni ne,
neví, že já tu mám ty kokotu do tří píče. A já potřebuji rychle postavit. Ale... jako stačí tíhle, než budu mít všechno. A zase tu. Pičo, kolik tu má. Kokot jeden. Pičo, tak to ne, tak to ne. Tak to ne. Pičo, ale jak mě drtí, pičo. Jsem nečekal. To jsem chyba nečekal. Tak ty vole. Ten co stojí, místo aby mi pomohl. Ne. To je to, jak jsi řekl, a já jsi tam víc. We must crush the rest of the world.
bych byl blbej, kdybych poslal celou armádu. Já jsem jim poslal učišníků. Jsem si moc nepomohl. No. To jsem si moc nepomohl. We're under attack! There's a camp! Take your tools, Lenny! Hold it! This place ain't gonna command any more troops! Heh! There's ain't no Larry Cole, chyba. Yes, we know Thomas. Ah, Baron. Sauron? Ne, to bude Sauron. Aby si postavil toho Saurona vůbec, ty vole. Jako jeden panelákovi. Když aby to tady hodil do armádu. To člověk nikdy neví. Tak, ještě jedno, a potom můžu vylepšovat. Tak, a teď bychom mohli postavit ještě jedno kokota. Kovalo, kde? Oho, stačí. Píčo, on tady zlí, jezdec ten přišel. Vypadá to tak. No já tady štuch chystám na něho armádu. Z boku. Strašný. Jo, můžu, ale... Takže co, na něj utočí někdo? Tu mám své vojáky. Ten si tu veselé... střílí po mě. Tak. Tak. Rise up to the west. Co jsem to dělal? Advance. Že se tak uspořádal armádu. Alt 1. Forged blades are ready. Kde je Alt 1? Já tu je. Prepare for war. Come forward. Keep ranks. Pičo, já jsem rozdrcený? Moje arm... Pičo, kam tam moje arma došla? Co děláš, piču? Ani nevím, kde jsi. Tady z boku.
We must crush the West. Prepare for war. Come easily. Nie zniszczył własnego wydobycia. Prepare for war. Stay in formation. Nie da ci dalej bokie, kurwa. A tu likwiduje to, ja. Ale on zase pójdzie dozad. A proto ja si... Kurwa, jeszcze mi chybi. Jeszcze mi chybi... Piet? Jo. Podchodzę oko, ty wolę iść sobie. Asi mi to nic nezbyvá, to mám tak rozdělené. A odrtí. Já trošku blda, já drtím za stále. Ale on nás to... A, já. Jezmer. Co to się obraca? O, nie. Ten C tam drży, także to jest dobre. A ja bym się mógł i pomalić. Chyba ja mam tak mało toho. Make yourself useful. We are chores to tend to. Build. Tak. Dobrze, ale... Idź wybudować. This way. Tak. This way. Ten nie przyprawiony no. Utoczy. Stay in formation. Tak. Another building, all finished. Like you are. It's the enemy's encampment. The building is for the master. The work never ends here. I'll teach. Come on. That's money. There's the enemy. What should we do? We're under attack. What are they doing? Nějakého hýru na mě poslal? Zjistit. Můžete utočit tady. Tady, nahoře. O, jak si on vzal to svého hýru, jo. No, barany, že by? Ne, to je ten Aeroman. Pojď, pojď, pojď. Dobra. Vidíte, že je na ten si to tu vůbec nebral. Ale. To pak, došli ti peníze. Došli mi peníze. A ten si tady levý, vole. Já ti dám, vole, si levý mám. Ale, piču. Ale, piču. Pičo, vole, oni... Ale jo, tady je zrchý. Ale mě zrchý. Ne, tady tohle mi ničí, víš? A já to jeho, aha. Tak jo. Tak, pojďme. Ten tu stojí na cestu. To patnáct. Jo, to. Tak fajně drtím. To už asi nebyl. Zas tu jsou?
Ne, to jsou růžový. Jsi furt pletl tý růžový. A pojď. Aha. Ale trola to nezastaví. Ale to mu nepomohlo. Ale. To se snažíš. Takže nakonec to bylo lehké. Jak si. Ještě si stihl toho. Paramíra. A já si stihl, že se dovídat to. Tady nebyl byl znovu. No tak, opravdu. A kurvy jedny. Sauron? Jsem Sauron, už si ho vyrobil nebo ne? Ne, to je kurva, abych si ho vyrobil. I čo? Kuč. Tu má druhou budovu, či co? Nebo spíš tu byli vlastní zdění. Aha, tady je. No. Jedno. Ale jenom tou vlaječku. Ten si jde tady. Kurva, to jsem trošku přepískl. Že tady jenom podrží. Ale jo! Ale toho bych mohl zlikvidovat. Pošlu tady tohle a pojďme tady zbytek. Pokud nemá zase nějaké nové šlí. To už má 10 level, ty vole. No já říkám, že jich tu mám. Tak jedno bych to mohl vidět. Tak je to druhé. Ale já mu tam furt posílám vojska, takže... Ten už má budovu dole.
Tak to bylo lehký, to bylo lehký, kurva. Úplně nám netěší ho to, jo. Počkej, on ještě má tady. Už si to neopravil. Jo. No jak, jak si jde pro to, ale si všiml, že to. A na poslední chvíli vůčky dál. Jo, byli to. Zahrát dáma. Ty vole, to byla dlouhá hra. Já ani ne, máš to být. To jsou 5 minut. Mhm. Bych ještě mohl jednou zkusit. Chceš zase do miné rastery? A, zkusím to. Helm už lep. A teď půjdu já do helmu žlebu. A budeš to bránit jako zlo? Můžu to zkusit, tak. Tak, a když bych dal všechny proti šem? Ten. Ale dám je nám... Jím tady. Jeden... No, jím radši, no. Už jdou proti mě. To bude zajímavé. No... Za zlo jsem teď byl, gobliny, ne, já půjdu. No, ti jsou tak na piču. No, já se půjdu ale vychcet. Co jsi tam robil, pro boha? Jo. Ty pičo, no. To si tam ještě žvaro. Ty pičo. Teď půjdu proti mě. Tanda? No. Tam jsou. To bude zajímavé. Nebo si můžu dát třeba i to, že? Osgiliad. Takže. Mina z morgu. Ale tak, necháme tady. Proč tu nejsou Rohan? Jo, vlastně, ty. Jo, vlastně, já jsem úplně na to zapomněl. Úplně to na to zapomněl. To tebe tam nejde vůbec vidět. Jenom si tam to dohou. Thank you.
Dobré, jdeme na to. Teď musím rychle, bo... Kurva, to bude těžký. Let's get hlavně working. Si zavřu branu, tyjo, to je krásná věc. Tools ready. Pokud nepůjdou tamtou stranou, tak bych si mohl dát... We got work to do. A tady mám... Build it quick. Jednu, dva, tři. Já se posunul. Já to mám do tvojeho, že vlastně. Sakra, že tu není Legolas. To bylo vyhrané. I see you. As I see you, no. Čepiky. I když... A, necháme to tak. Já tě teď vidím, šuline, ale... Stavějí. A fine archery range. Where are we building? Hlavně je u... Shouldn't take too long. Tu pevnost, ty vole. This one is finished. Tools ready. Pokud nepůjdou tou stranou, tak... Archers at the ready. Tak to mám... Vídu. This one won't fit there. Většinou vždycky šli to, no. Kurva! Time to start building. A už má vojsko. Já taky, já. Tools at the ready. Archers, move out. The archery range is ready. Musím potom dát štíty, protože oni se načnou... Hýbat do všech stran a to potom není dobré. Kde robím? Be on your guard, men! Máme štítos, aby zdrž... Be still! Drželi se jenom jedno místa. We're done building over here! Archers! This way! Když si to vyrobím. Where are we building? Mohl bych si vyrobit další. Build it quick. We've improved the archery range. Archers at the ready. A tady. Tools ready. Tyhle, nepalí se tu něco. Straight away. People look out. Onward. A tady si můžu vlastně vyrobit. Be on your guard, men! Archers at the ready! Projít. Kde to bylo? Keep a lookout! Get ready, archers! Finished! Abych mohl projít. Keep a lookout! Zatím je nebudu dávat i tam. Oni půjdou pro... Oni si vyrobí tý šulíní určitě 100% to... Be on your guard, men! Katapulty, no. Píčo, to tu nejde nic, to je fakt. Build it quick! Počkáš se vyrobit tohle. A mohli bychom si udělat param. Tam já, kde on aspoň střílí. Ale... Praveň. Co ty tu zas šaškuješ, ty šulíne? Keep a lookout! This structure's ready! Archers, move out! Jdeme tady. Vyrobíme si. O, jak čumí. Na co čumíš? Na prázdno. Chips. Building, I got work to do.
building. We've moved the artillery. We need the men of Gondor. Tam się myślę, że przywali po niego. We need something built. Cut's on its way. Kurwa. Shouldn't take too long. We've improved the smithy. Potrzebował tysiącowku. Patrz, musimy diabie zderstwo. Ty wole. Mocno pijesz. Napisa. We've completed this one. Poblisa. A Cersei. Paramir? Chyba nie wiem, gdzie tu jest. We must be vigilant. We mustn't let them close. Guard this area. We can use the flaming arrows now. Archers! Ready. Be still! Kurwa, dwie stówki tu stoi. Udělej! No, ještě neutočí. Ale jak oni začnou točit, tak to bude horno. No právě. To bude prdo. Where are we building? Kurva. Jdeme. Vedle sem. Už ti někdo řekl. Ty jsi ho, Vado. Ale děkuji, no. No, ten furt má tady to. Destruction's ready! Olo! Shouldn't take too long. Ale víc nejde, ty volání. We've improved the stables. Jednou tisícovka. A víte? Ty jsou střelci. Protože ty jsi v té budově. Když máš od základu, protože bráníš mi Už chtěl říct zmínat 4. Kurva. Ten popcorn tak smrdí. Říkám, že jsem ho spálil, ty píčo. Ty jsi ho spálil, ty píčo? To je v píči. Píčo. Kundo. Kundo. Kunda sem, kunda tam. Vole, oni neutočí. Epiči, co? A nebo čekaj, že to chceš bránu. Je tež možné. Čekaj. Čekaj na signál. Ty jsi koko na signál. Já si jim došel signál, co je. Spíš asi myslím, že je lepší nebudou, ne? We've improved the smithy! We must find more resources! Be on guard! Tady je to jedný. Všetci útočil na mě nerastěli. No. Tools ready! To můžu si pořídit. Jak postavíš ten market, tak ten
The Fool's blades are ready. Epichoy. Men of Gondor. The enemy is carrying the ring now. Děláš kozy. No tak to mi bylo jasné, ani ho se nepoužijou. Jo, to byla prdlo, kdyby ho použili. Let's put the new iron ore to use. They have the ring. What will we do? Já schválně zkusím. Pará, mě tady jenom smartuje. Tak, schválně jdou nebo nejdou? Asi je vylákám. Jednoduché je to. Nemá, ale mají to pofárem. No, ale to jsou tři tíh, že? Tak si mi zvýší, tak to bude lepší. Where do I go with this? A, už jdou, už jdou. Protože jsem tady poslal z toho. Steady! Retreat! Provokoval. Our friends awake. O, a už jdou. Pajunci. A já si pajunci co udělám. Piču, kam jdete, vy zmrdí? Let's go! O, jak čekají. To je pustí. Pojďte. Pojďte. O, jak jde ten statečný. Vy byste aspoň zautočili, že? Ale oni ne. Oni nezautočí. Vole. Na co jsem to tu stavil, ty vole? To můžu rovno na ně poslat, kurva. A mě to nenasadí. The heavy armor is ready. Jednu ale... Archers! Ale najednou trolové ty vole. Trolololololo. Ty vole. Jo, ten tam, ne, tady mám. Lol. Kurva. A? Pičo. A? Pri neposílají, ty vole. A už je to tu, kurva. Už je to tu. Our forces are under attack!
Rangers. Come, Rangers. Where are we building? Guys, for the glory of God. Tu to ani není moc říkám. Jedině tady tohle, no. Let's get to work. We ride for the glory of Gondor. Jenom čekaj, jak nám je zautočí, jo. This way. Keep your heads down. Keep a lookout. Scout ahead. To byla docela dlouhá bitva. Men of Gondor! Podle mě. Press on! Onward! With arrow ready! Ride to the glory of Gondor! We've got to hold them off! Need to be near! Right there. We have the new base. Keep a lookout. Ride to the glory of Gondor. Be alert, Rangers. Bows at the ready. Be still. Archers, this way. Rally together, knights. Riders. Knights! Knights of Minas Tirith! Feature. You must be vigilant. These paths shall remain safe. Stay quiet. The enemy could be near. No. Jdou na to na tvrdo. Držím se tím, držím, ale potřebuji to jezdectvo. Ty vole, já budu to Fire! Come, Rangers! That's a scout for Gondor!
Oni? Archers are ready! Our forces are under attack! Tak. Be on your guard, men! Watch your backs! Come get ready to ride out! Let's scout for Gondor! Archers at the ready! Be watchful! I see. Be still! They have attacked! Men of Rohan! Archers at the ready! Píčo, ale to je dobře jako brutál. Jak mám rozdrtit nějakou armádu, když kurva... Když píčo, z každé strany mě jednou. Píčo, tu už nemají místo? Kde mají? Tak, píně, až jdu utočit. Oni byla utočit. Press on! Arrow ready. Kurva, to bych potřeboval nějakou píru teda. We're ready to ride out the White Tower. Kdo tak, Gandalfa nebo Aragorna? Men of Rohan! Strike forward! Did you hear something? Be on guard! Right forward! Ah. Yeah. Jednu stranu dáme tady. Druhou stranu dáme, aby ničili. Děláš koko. To si nechám tady. Ještě ty na ty duchy. A já si pořídím Aragorn. Čo, a já nemám peníze. Píčo, tohle. Mrde jeden skurvený. Čo? Tak to bude dlouhá bitva, jestli já to dám vůbec. Ah!
na dlouho. Archers at the ready. Pičo vole, už jsem dole. Pičo, tak to asi nemá budoucnost. Ty vole, oni se drží, ty vole. Každý stran, ty vole. Bows, archers at the ready. Keep a lookout, keep together. Stay together, men. Soldiers of Gondor. Make ready. Archers at the ready. Soldier battalion, standing by. Bows in. Be still. Mrdé. Pičo, já si dej ho tak. To jsem dělal několikrát. Ale oni si to stínou všechno za tu dobu urobí. Jaký level on je? Sedmička! Tak to se nedivím, že to je. A ten už je skoro dole. Jej, musím se dobrat. Pocem, no, no. Začínám srát, protože měl být srou, nesrou tý hrdíno. Do piči. Kurva. Our resources run low. Jo. Pičo, Aragorn mi tu cípá, vole. Pičo, ten ho dává do? Dá, on si tu povolá pavouky. Co si děláš, pězvy? Aragorn bude mrtvý! Postavit, ale mám peníze. Ty máš 2000 stojí. Teď si můžu. Pičo, to je na kurva. Máme. Gather your weapons! Hand them down! Be still! We're ready to ride out. No jiný jde tak sejmu. Ty vole, můžeš přijít, ale to je velmi hodně. Archers, move out! Look out!
Trust me. This is it. I know. Ride for the glory of Gondor. This will suffice. This is it. A to se dalo čekat, to nebylo ne. Tak bych si radši ubral ty vole. Huh?
Nazdar. We're done with this one. Tak si uvidí, jestli tady princezna. Ah, yes, that will do it. I have come from lands far away. I know what is next. This will suffice. Where is the build site? We've got things to build. Hear me out. This is it. They attack! The choice is here. I still need the swarms. Move along. This'll do. This way. Built with dwarven fine craftsmanship. Build it. Keep them back. Mindless fools. Weapons, dwarves, weapons. Control them. We have the best materials. Zkus prdele najít prsten. Coming through. To podaří. Ah, the hall of warriors. Where do I go with these? We have them. Best materials. Ah, yes, that will do it. Who called for some guardians? Here we go. How about some fighting? Take heed. Move with caution. This will suffice. Fine craftsmanship. We'll take care of it. The building is ours now. Hear me out. Over here. What do you know, don't you? Keep your wits about you. The archery range is in place. Fine craftsmanship. Ah, the phalanx will bring some order. Keep those spears ready. Advance. Zvědavý, jak lidmo způsobí přesná, pak možná na závěr menší změnu urobí. This will suffice. This is it. This will suffice. We've expanded the Hall of Warriors. To your places, a goblin cave. The constant here. Line it up! We're under attack! Hold your mind formation! Scatter some axes, dwarves! Charge! Keep those spears ready! And the builder! I extract it! I know that smell. It's the enemy. I'll stand by your side. Quickly now. This'll do. Gather some axes, dwarves. Protect the horse and guardian. Yeah! I need a moment. Attack!
já, ale jo. Aha. Neplánoval si to. No, bytí se na piču, no, ale tak... Trošku health, no, není to eňuňuňu. Ale dochází... Můžu stavět, stavět. No prdele. To si trošku... zapomněl, no. Já vím, z čeho pítáš. To pívá. It's them! The enemy! Hello, teacher. I'll see to it. We can't stay here.
This way. This'll do. That's the enemy. Somebody forgot to claim this one. Where is the build site? Get out of the way with this one. They're attacking. We've expanded the forge works. Katapult. Where do I go with these? Fine craftsmanship. We're finished with the mithril mail. Clear the way. Hear me out. I know the way. This They're was attacking vice. The mines. I understand what you say. I didn't like it there. I'm with you. I'll see to it. This'll do. I'll see to it. Yes, we found the enemy's camp. This way. Look, those semi-villages. Can't stay here. They attack. We're done with this one. The mines are in danger. The siege hammers are ready. I've been waiting for this. We shall wait.
is clear. It's them. I know my way. They're attacking! Na tebe utočí. Hajové? Tak. Nahoře mezi sebou. Who called for some guardians? Get ready, dwarves! The enemy! We've got to move! Let's get going! I won't be long! A kurva. Get ready, dwarves! Follow me! Bring them closer! Stand on, Felix! Into that stronghold for some guardians. Iron Hill's catapult ready for war. We're under attack. Keep your spears ready. Keep in step. Come on, dwarves. We have reached our command limit. Well, look at this. The enemy's camp. Gonna move on! Go forth! Stay together, explorers! Straight from the Iron Hills. Sword may be a little heavy. The build site. Get out of the way! Coming through! You're gonna turn! Stand tall, Felix! Thank you.
Teď nepostav. Hold your axes!
Je furt staví ty vojáky ten Guzeran. An enemy has been defeated. Pojď. No, tam byla budova. Jo, že jsem neporazil. Follow me. Vím, co to má. To je loď tam nějaká. To pro... Ne, to nebyla moje, to byla její. Pičo. We shall wait. Get moving. This way, dwarves. To je zase rudu. Tu expanduješ. Píčko. Tighten up, dwarves! March! Dobre. Keep those axes ready! Dwarves! Who calls for some guardians? Line it up! Who called for some guardians? Into the vessel! We have the best materials. That will work. We've expanded the archery range. Axe thrower. Stay together, axe thrower. Move it out. Tighten up, dwarves. Thank you.
and step. Stay in ranks. Come on, dwarves! Advance! Grab your weapons! Keep those axes ready. To your places! Take care of it. Take heed. Over here. No. Fajn. Ještě se asi nepodrtil. Iron Hills catapult ready for war. Mám budeš hledat jen tím, že jste jezdec z toho byl šířit po kraji. There's plenty of work to go around. Build it! Here they are! Axes! Ah, she's up duty, isn't she? Láknutý zvuk, nebo tam si slyším tí slovy. Tak to by asi jebe. Where is the build site? Není jebe. Careful, we'll take care of it. The enemy's here. Positions! We can't stay here! Go forth! I have a plan. I know. I'll win. What are you doing, sir? We found the enemy's camp. We're done with this one. This is it. Hold them off.
dobrý. Tak tam jsou mordoři a tam jsou to.
ready for this. Weapons, dwarves! Weapons! Spears ready! Men of Gale! Come together! Nie, trzeba jedno zlikwidować. They're over here too. They're attacking. Ale próbował. Nie wiem, nie wiem, to było. Próbował nie tak? Próbował. For some guardian. Our forces are at full strength. Gather some axes, dwarves. I know the way. Follow me. Follow me. This will suffice. I know the way. Over here. I know the way. They've built up here already. This is it. Over here. Careful, dwarves. The enemy's here. This is it. With caution. We can get see them. Oh,
jaj. Sebe. Ne tu, tam. Jenom mě sere, že jsem nenašel prsten. No. Se kouknu. Jo, dvarfové mají skoro druhou. A oh, moje zahra. Uuu, trpehlíku. To tady sbíraš i úrovně, ne?